Česká republika je země s bohatou historií, která sahá až do dávných dob a mnoha jejich lesů skrývá temné legendy, záhadné události a nevysvětlitelné jevy. Připravte se na cestu do nejděsivějších lesů v Česku, kde podle svědků dochází k paranormálním aktivitám a podivným zmizením a setkáním s nevysvětlitelnými silami. Les Bor, tajemné hlasy v temnotě. Nedaleko Tachova se nachází les Bor, místo rozsáhlé strašidelnými historkami. Lidé zde často slyší šepot, kroky a tajemné zvuky, ačkoliv široko daleko nikdo není. Někteří tvrdí, že se zde zjevují duchové obětí středověkých poprav, které se tu kdysi prováděly. Branišovský les, les sebevrahů. U Českých Budějovic leží Branišovský les, známý jako les sebevrahů. Vypráví se, že zde docházelo k podivným úmrtím a neobjasněným zmizením. Svědci popisují tajemné postavy v mlze, svítící oči mezi stromy a pocity děsivé úzkosti. Česká brána do pekla. Hrad Houska je známý svou legendou o bráně do pekla, která se údajně nachází přímo pod ní. Lesy kolem hradu jsou prý domovem podivných bytostí a děsivých přízraků. Někteří návštěvníci tvrdí, že slyšeli v podzemí strašidelné zvuky a viděli tajemná světla mezi stromy. Žďárské vrchy, duchové loupežníků. Lesy v oblasti Žďárských vrchů jsou známé nejen svou krásou, ale také tajemnými příběhy o duších loupežníků, kteří zde kdysi přepadávali po cestné. V noci se zde prý ozývají kroky, šepot a zvláštní zvuky, které nelze logicky vysvětlit. Křivoklátské lesy, krvavá historie. Křivoklátské lesy byly v minulosti svědky mnoha tragických událostí, od poprav až po bitvy. Mnoho lidí zde spatřilo stíny, slyšelo nevysvětlitelné zvuky, zažilo pocity pronásledování a někteří tvrdí, že zde potkali přízrak rytíře hledajícího spravedlnost. Bičí skála, oběti tajemných rituálů. V Moravském Krasu se nachází Bičí skála, kde byly nalezeny ostatky obětí pravěkých rituálů. Okolní lesy jsou podle svědků děsivé a někteří návštěvníci popisují záhadná světla, podivné postavy a nevysvětlitelné zvuky přicházející ze skály. Kamenělý zámek, tajemství dávných vězňů. Les okolí skamenělého zámku u Žďáru nad Sázavou jen spojen s příběhy o dávných vězních a rytířích, kteří zde hledali úkryt. Lidé zde cítí podivné mrazení, slyší kroky a někdy prý zahlédnou stíny. Některé se pohybují mezi stromy. Lesy v okolí Ještědu, světla, která nepatří lidem. Lesy kolem Ještědu jsou známé podivnými světelnými jevy. Lidé zde viděli záhadné koule světla, které se pohybují mezi stromy a slyšeli zvláštní zvuky připomínající šeptání. Někteří věří, že jde o duchy dávných obyvatel, jiní mluví o mimozemských silách. Les u Zvíkova, strážci tajemného hradu. Hrad Zvíkov je často spojován s paranormálními jevy a stejně tak lesy v jeho okolí. Návštěvníci mluví o pocitech neviditelné přítomnosti, tajemných zvucích a stínech pohybujících se mezi stromy. Někteří zde zažili nevysvětlitelné poruchy elektroniky. Čertův Hrádek, kde se zjevují temné síly. V lesích poblíž Čertova Hrádku na Moravě lidé často hlásí podivné úkazy, od pohybujících se stínů až po děsivé zvuky. Podle legendy zde kdysi působili temní alchymisté a dodnes tu zůstávají jejich duchové. Znáte další strašidelný les v Česku? Napište mi to do komentářů. Přátelé, pokud jste tu noví, nezapomeňte odběr a zvoneček. My se uvidíme u dalšího videa. Mějte se fajn a zdraví vás Fryboy.